Čau ty lidi! Jsem trošku zaskočil. Máme tady takhle asi v půl, vlastně není v půl, v 10:52, řeknu to takhle. Máme tady prostě Granny 2, na který jsme ještě dneska netočili, jsme Granny 2. Takže dáme si normál, hide, dáme si oba a jdeme na to. Jdeme na to. Day number 1. Nice. Tak vstáváme z postele. Běžíme. Tak. Tybo, to je své divný. Já ještě v životě jsem vůbec natáčel jakože videa, jo. Jakoby, tak prosím tě, šetřite mě. Jako, točím to poprvé, jo. Takže prosím vás, šetřite mě. Díky. Běžíme, je tady děda, kurva, dědo. Ne, dědo, leďo, Ty obejdu. Teď nechci rychlej, nebo? Hej, počkej, co? Ty jsi na drogách? Kurňa, sprinti. Ne. Hajzle. Ne, dědo, nedostaneš se. Dědo. Já si prdel. Píčo, jsem se lek. Jestli by se vám tohoto video líbilo, můžete napsat nějaký komentář. Popřípadně lajknout nebo odběr, jestli teda chcete. A jestli bych chtěl, tak můžeme natočit třeba i z Granny 1. Ale jenom si se vám bude líbit. Protože já to nevím, jestli se vám to líbí. Protože jediné, co mi budete dávat nahoru, je vy. Granny. Happy. Ach jo, no. Jo, když tak, si chcete, budete mít píčo reklama. Tak, konec reklamy, máme den na číslo 3. Jo, fakt jsem profík. Jo. Třeba bychom mohli příště natočit třeba z Robloxu video, nebo můžu třeba natočit nějaký short, jestli chcete, nebo můžu natočit, nevím, z Bravka, cokoliv. Ale hlavně něco natočit. Ty mě nevidíš. Vrenč. Nice. Vrenč. Vem, kurva. Vrenči. Čus. Jak on to čurnu? Počkat. Hop. Ne. Hop. Shit. To bylo. Co? Granny? Co to kurva? Ne, Granny, to nemůžeš. Ne. Stará svině. Kam jdeš, vole? Co chceš po mně? Tady koukáš. Ty jsi fakt tak slepá? Já vím, že jsi slepá, jako bylo, tak... Dneska bychom asi chtěli, já nevím čemu tak, ale... Shit. Jdeme. Je dobré neplatí zabít? Asi jo. Já mám hrozně jsem zabit. Hop.
Ne. Prkínka. Jo. To má být, mě zabil děda. Den číslo 4, ale dneska bude takový kratší video, takže já to ukončím asi teď. Tak jo, čus.